pokud je opět pořádku. Koš našroubovaný v čase 6,22, počítáte si na hodu. To je to zase lepší a velká odstavce 13,76. Druhá štíko na své místě a čekáme pouze na sešku, ale. Vidíme tam začeru červený propojen, řekl bych, že asi jedna z průdařek přešlápla čáru. To se tam určitě nevidíme.